Na lepší časy po staletích konečně svítá kdysi slavnému zámku ve Slezských Rudolticích. Ve spolupráci obce a dobrovolných nadšenců se toto místo proměňuje k nepoznání. Zámek, kterému se dříve přezdívalo Slezská Versailles, má pohnutou historii. Za války byl součástí Goebbelsova ministerstva propagandy, posléze sídlem Národního výboru a skladem zdravotnického materiálu. Obec a dobrovolníci však chtějí navázat na jeho dřívější kulturní slávu. Žil tady v 18. století hrabě Hodic, to byl takový bohém, který si tady zval básníky, divadelníky, malíře. Scházela se tady kulturní smetánka. Velmi důležitým pro záchranu zámku byl především krok nového vedení obce, které se rozhodlo zámek neprodat, ale naopak zhánět prostředky na jeho zvelebení a udělat z něj opět kulturní centrum. Včera jsme přijeli po 2 měsících, co jsme tu byli naposled, a úplně jsme ustrnuli. Dělá se tady spousta rekonstrukcí a toto místo každým dnem, mám pocit, vzkvétá. Veřejnosti se zámek představí již za měsíc velkou kulturní akcí s výstavami. Jedná se o rozsáhlou kulturní záležitost, kde vystavujeme umělce z celé České republiky, moderní umění, sochy, plastiky, malba, fotografie, grafika, všechno možné. V současnosti vrcholí přípravy na velkou vernisáž, její součástí budou také kulturní vystoupení, bohaté občerstvení i stanové městečko pro ubytování zájemců. V tomto víkendu máme náročnou práci, a to rozestavit všechny díla tak, aby to bylo krásné pro oko, harmonické, a najít jim správné místo. Vracíme se do doby, kdy konečně tady bude fajn a že se nebudou řešit problémy a že si tady budou lidé prostě užívat to, že tady dojedou. Slezské Rudoltice, místo můst a umění. Tak se jmenuje celý projekt i zahajovací akce z vernisáží 13. června ve 14 hodin. Obec i organizátoři věří, že se stane startem nové kulturní budoucnosti zámku i celého regionu. Karel Soukop, televize Polar, Slezské Rudoltice.